Dalším, kdo si ověří, zda by i nyní zvládl závěrečné zkoušky s komisařem, je... Matěj Rupert. Kdo tady koho školí, tyjo, chlapci, ty. Je to, že ty budeš takhle přísnej, jako jo. A ty dostáváš mě do varu. Ježišmarja, co mám dělat, pane učiteli? Já jsem se občas asi choval docela jako ošklivě. Jsem měl jakoby pocit, že jsem ten zpěvák. Teď jsem udělal přestupek. Ne, kým? Myslím, že jo. V šatně máme vlastní pípu se sudem plzeňské dvanáctky, ale v Čechách je dovolené i americké parkování. Ne? Ať mě troubej, já chci parkovat. Považuji to troubení jako projev buranství. Ježiš, já jsem se lekl. Miluju tě. Moje žena prostě řídí jako perfektní klub.